se tam dá. Aby se to tady natáčelo, víš? Co je tady zase zničené? Zabírat to, no jasně. Yeah. Takže tak. Tam máš, ty si udělal podzemní ulička, to je hodně moc těžké, že jo? No, to je jednoduché. To je hodně jednoduché. Děláš dveře? Ne? Tyto. Tam bude co? Tam bude. Ty děláš to, aby tam mohly být dveře. Ne? Aby si mohla Andrej, zakrývat. ticho. Aha. To proč ho zakrýváš? Tam to nešlo vidět, ale to vypadalo hezky. Víš? To je vyrobené tak, aby si ty dveře mohla zakrýt? Andrej, neplet tady vůbec dveře. Tady dveřme nic není. Budeš hodit, že jo?
tam být, tak budeme rychlej. Hej, to A my půjdeme potom zpravět se. Správně Andro zhoří. Přemýšlej. Vláda plus věci rovná se hore na věci. Ne, to tam chtěl spadnout. Aha. Večer hraješ. A ty jsi v hradu? Ne, nebudu. To jenom vystůj. A ta lava se zamře? Ne, celá ne. Můžeš to udělat tak, abys mohla celá? Já můžu, ale nebudu to dělat. Proč? No, Andro, že by to bylo složité. Aha. Andro, ty už musel celá úplně celá přestavět. Ráno to zavřeš a bude to otevřené kračku? Ne, Andro, to bude furt zavřené nebo furt otevřené. Ale vždycky, když půjdu, tak to otevřu a vždycky, když to... Když co? Ale prostě to bude furt otevřené nebo furt zavřené. To je pas na zombie. Ještě nalezou do domu. Že jo? Když je zapomeneš zavřít, že jo? Ty dveře. Hele, Andro, koukej, zomban s mečem. On tam spadnul? Ne, nespadnul. Co ho tam zhodil? On nemůže vylézt. Hej, co jsem tam zhodil? Takže budeš spát tady? Jo. A budeš spát venku. Jo, normálně jo, ale ještě to právě stavím, tak to. Tak venku. Když se na zboření domu se musí stěhovat nábytek a potom zbořit, že jo? Lava povede tam. Jo, Andro, to bude kolem celého hradu. A my budeme mít i zahradu. Ne. Nehodíka. Proč to děláš tak hluboko? Protože prostě to dělám.
nevím. Smáčkem. Se svým smlouvám. Ne, to ne, to bude dneska, ne. A se svým smlouvám. To je, pokud si s ním zase neobí, což je těsně před svatbou, víš, takže ještě ne.